Tak jsem ráda, že máme 3 body a myslím, že jsme to odehráli celkem dobře. I když mohli jsme rozhodnout už jako v první třetině, těch šancí jsme měli hodně a myslím, že golmanka soupeře dneska hodně podržela. Tak dneska to bylo od nás po více zápasech zodpovědný výkon do obrany. Dostali jsme vlastně 1 gól, což je super oproti předchozím zápasům. Škoda, že jsme ten zápas nerozhodli trošku dřív. V té první třetině jsme tam šance měli. Soupeře hodně podržela golmanka, ale pro nás jsou to důležitý 3 body. Soupeř hrál dobře, hodně aktivně napadal, úrazně do těla. S čímž máme občas problémy, takže dneska chválím celý tým za odmakaný zápas a důležitý 3 body. Tak já si myslím, že jsme si ten zápas prohráli sami, moc jsme neběhali, hlavně ty první 2/3 a netrefovali jsme ty šance, co jsme měli. A to je asi to jediný. No. Tak já vám přeju hezký večer po zápase. Samozřejmě pokud mám hodnotit zápas, tak trošku zklamání. Tak nějak jsme si mysleli, že bychom tady nějaký bod mohli urvat. Máme těžký víkend, zápas venku, zápas doma, Vítkovice. Dneska samozřejmě hodně ztrát míčku, trošku nemohoucnost v zakončení, šancí celku dosti na naší straně, ale pokud netrefíme ani prázdnou bránu a ty míčky směřují nad bránu, gola nedáme. Tam asi trošku samozřejmě už nervozita, ale věřím, že to je zase zápas, kdy holky nějakou sebedůvěru postupně získávají na hokejku, ale že jo, ta přihrávka je důležitá, zpracování, výběhy nám dneska moc nešly a dostali jsme góla a pak už to bylo těžký, jo, pak 2-0, 2-1, 3-1, ale šance tam byly, jo, nějaká šance tam byla, aspoň na bod a na to prodloužení. Přeju domácím, trošku bez problémů nám dali góly na začátku a to bylo vlastně rozhodující pro celý průběh utkání. Jo, díky a hezký večer.